Já jeden velký bych vzala. Do toho Turecka. Protože to už je tam je levné hadry. A zase kolik si jich člověk... Prý zrodost říká, kdyby ty ploty vešly do toho kufru, že bysme nemuseli tát vůbec kufra. A nebo jenom jeden vemem. No. Dáš si to do toho... Mám to nějak nezdá. Mama už je tady. Teď já si půjdu do té... Tak uvaří to kafe, dej ten dort, aspoň než přijde na stůl. Tak vidíš, tak já vám udělám kávu. No, to když můžu. Jo? Když už máš ty nárosty, tak... Ne, on prý umotovat nebude, že ho kočka roztrhá. Tak si už zatím schoval ke mi do pokoje, ale. To je jako ve stylu, nebudu jezdit autem, nemám kde zaparkovat. To stálo úspěšně 3 roky. No tak jako. Prodali za půlku a peníze jsou stejné. Tak on tak uvažuje, že? A když já něco si koupím nebo udělám, tak už jsem nejhorší.